Dobré ráno. Poslední den v Itálii. Teda zítra je poslední, protože odjíždíme, ale dneska je poslední plný den v Itálii. Jako první se omlouvám za svůj vzhled, a to proto, že včera jsme byli u moře a dneska se jdeme koupat k Alessandrovýmu tátovi ještě do bazénu, takže jsem si nic nedělala s vlasama, nedávala jsem si make-up, protože stejně tam za chvilku skočím do bazénu, tak to nemá cenu. Nicméně vám chci ukázat ten náš poslední den, nebo takový střípky z toho posledního dne. A to hlavně proto, protože jak vidíte, tak jsem vyprala. Budu hodně balit, budu uklízet, budeme se teda koupat, že jo, ale večer prostě mě čeká velký balení, přípravy, uklízení. A zítra vám ukážu, jak jedeme domů. A to bude vlastně konec naší italské cesty. Čau. Čau. Jedeme? Jedeme? Jo. Jedeme? Tak jo, jdeme. Thoughts are only getting louder. While you are up in space, I sit here by myself. Are you gonna spill the truth or waste your life away? Sitting on your fingertips, so I know what you'll say. Baby, don't bother, you know it hurts anyway. Don't bother, as long as you. Dobré ráno, takže už jsme doma, dorazili jsme, přijeli jsme, cesta byla super dlouhá, protože byly strašní zácpy v Itálii na severu. 15. srpna pro Itálii znamená svátek a od té doby další 14 dní mají všichni dovolenou nebo si všichni berou dovolenou, takže to bylo prostě vidět, ale my jsme prostě chtěli jet v sobotu, vyrazili jsme v 7 ráno, ale přijeli jsme domů až v 9. Takže to bylo opravdu náročné a skoro jsme nestavili. Dantík prospal skoro celou cestu, což bylo úžasný. Večer si šel lehnout asi v 11 a ráno vstal teďko v 6:30. Nicméně večer jsem stihla vybalit, ale Snor mi trochu pomohl. Teď ráno jsem uklidila a přísahám vám, že jsem to chtěla všechno natočit, ale říkám vám, že všechno, co chci dělat a bude to na videu, tak to trvá jednou tak díl. Takže pokud uklízím 2 hodiny, tak s tím, abych to nahrála, tak to trvá 4 hodiny. A dneska jsem opravdu na to neměla ani včera kapacitu a ani čas, protože za chvilku vyrážíme na covid test, aby jsme věděli, že jsme v pohodě a hlavně je to samozřejmě nutný do 5 dnů po příjezdu udělat si covid test. Takže jdeme na tohle, pak se vrátíme domů. Rychle tady ještě douklidím poslední věci, oběd, a pak jedu pro zásilku a pak si dáme s Alessandrem a Zdeňkem další 200 kilometrů tam a zpátky, takže dohromady 400, protože jedeme pro štěňátko. Jdeme pro štěňátko, ano. Já jsem říkala, že asi ještě nebude štěňátko, ale nakonec se to tak krásně sešlo a máme fakt strašný štěstí, protože na ty italské chrtíky se opravdu dlouho čeká a pejsek se jmenuje Arvinder, má to v papírech a my jsme se rozhodli, že mu to jméno necháme, takže to bude Ari nebo Arvin, nebo když mě bude zlobit, tak to bude Arvinder a hrozně se na něj těším. A když jsme teď byli v Itálii, tak Dante prostě kdekoliv, kde byl pejsek, tak pořád si chtěl hrát s pejskem, nebo prostě nedělal jako nějaký věci, že by raubířil. Fakt si to užíval hrozně toho psa, takže se na to těším. A co je hlavně hrozně hezký a sladký, tak my vlastně pejska máme zarezervovanýho nějaký 3 týdny a od té doby, co máme nějaký fotky,
tak každý večer Dante prostě mi říká mami pe, protože mu říká pes, tak se jdeme koukat na fotky a na videa a vždycky se ho zeptám, jestli pejsek je krásný, jo, jo, jo. Ale vždycky říkám, tak si ho vezmeme domů a Dante, ne, tak jsem na to zvědavá. No a takhle vypadá naše lednička po příjezdu. Tady večer jsme ještě spáchali nějaký jídlo z těch zbytků nebo z věcí z konzerviček, co jsme měli doma. A to se už máme taky vlastně přivezený. No a tady ty věci jsme vlastně taky otevřeli večer, jsme nějaký doma trvanlivý mlíko, dali jsme Daňkovi kašičku, ale bez toho vlastně tady jako jsou marmelády, kečupy a jeden uzenej losos. Takže to vypadá jak lednice z amerického filmu, kde máte prostě jenom kečup a mlíko. Jsem byla prozíravá a objednala jsem rohlík už včera vlastně na cestě zpátky, takže mi to dneska ráno přišlo, protože jsem se bála, jestli večer třeba nepřijdeme pozdě, nebude nějaká zácpa, nějaký problém. Takže jsem to objednala na ráno. A co je vtipný, tak jsem objednala jeden rohlík pro Dančíka, aby mu nestvrdnul. A je vtipný, že vlastně celá tady ta taška je na, to ukážu, jeden rohlíček. Takže my už jsme se vrátili z očkování, nejedli jsme se, Daňka teďko spinka a já jedu do mólu, protože doma vlastně pro Ariho ještě nic nemáme. A všechno jsem to objednala, tak abych si to dneska vyzvedla. Teďko to jedu vyzvednout a potom, až se vrátím, tak vám ukážu, co mám zatím koupenýho. Tak tohle všechno jsem se teďko přivezla domů a balíček jsem ještě nerozbalovala. Jak vidíte, tak už mám připravený nůžky a jdu vám ukázat, co to teda všechno je. Takže beru si do ruky nůžky a jdeme na rozbalování, ale jako první vám chci ukázat tady tu krabici, kterou rozbalím nakonec a je to taková přepravka pro pejska, ale může to být vlastně i takovej baráček, nebo je to vlastně jako náhrada klece, ale je to proto, aby ten pejsek se v tom cítil bezpečně doma, nebo když ho právě domů přineseme, tak už to bude znát tu přepravku z cesty. Navíc mám doma menší dítě, takže se bojím nechávat je spolu samotný, takže když jako budu vědět, že fakt nemůžu být u nich, když jsou spolu najednou třeba v obejváku a já budu v kuchyni, tak prostě Ari ho zavolám, půjde na chvilku do tady té svý boudičky a já ho tam zavřu a budu vědět, že i on, i Dantík je v bezpečí. Jako druhý tady mám jídlo, který mám doporučení od chovatelky a mělo by to být to nejvhodnější jídlo pro pejska, co máme a hlavně je na to teďko jakoby u ní zvyklý. Nějaký pytlíček prý dostaneme i na cestu, ale já prostě mám ráda všechno připravený, nebo aspoň trochu připravený. Takže tady máme vlastně tady ten pytel toho jídla. Všechno je teda na doporučení chovatelky, protože jsem dostala takový krásný, asi 2-3 stránkovej list, nebo spíš takový návod ve Wordu, co všechno jako bych měla koupit pro nejlepší zdraví pejska, nějakou výbavu, co se týká vodítka a doplňků stravy. A jeden z nich právě bylo tady ten algolit a je to mořská řasa a to je prej úplně skvělý na to, aby ty zvířátka měly takovou tu hezkou lesklou sametovou srst a prej je to dobrý i na barvu a jelikož máme šedýho nebo budeme mít šedýho pejska, tak si myslím, že se to vyplatí a hlavně mořská řasa si myslím, že je fakt jako skvělá i pro lidi, takže jsem dala určitě na radu chovatelky a potom, co se týká toho zdraví ještě, tak tady mám lososový olej a vzala jsem rovnou velký balení, protože čím větší balení jsem vzala, tím to vyšlo líp a jelikož ten pejsek bude dostávat jednou denně, tak si myslím, že se to vůbec nestratí. Pak jsem vzala taky na doporučení nějaký dobrůdky a tady to je Joy Classic a jsou to takový tyčinky z masa a bude to dostávat za vodovněnu nebo to možná třeba jakoby na lámu, nakrájím a budeme to mít na nějaký hry. Pak jsem samozřejmě nemohla nevzít nějaký hračky, tady jsem vzala takovýhle přetahovadlo, který je možná docela velký, ale myslím si, že Ari si s tím bude hrát, i když bude větší a chtěla jsem, aby jsme měli nějaký přetahovadlo nebo něco takovýhleho na kousání. Pak ještě z těch praktických věcí, tak to jsou samozřejmě sáčky na exkrementy a tady ty mi byly taky doporučený chovatelkou, že s nima má nejlepší zkušenost
jsou levandulový, takže hezky voní a hlavně jsou bio rozložitelný, takže nezatěžují životní prostředí jako ty klasický, takže tady ty by se měly po nějaký době rozložit, no prostě by měly být úplně nejvíc nejlepší, hlavně fakt hezky voní. No a pak tady máme 2-3 balíčky, které jsou takhle zabalený, takže je rozdělám a jeden z nich je tady ten míček a jak vidíte, tak to má takový zoubky vevnitř a tady ten míček je skvělý na kousání pro pejska, ale co to má za výhodu, že vlastně do tady těch zoubků mu dáte nějakou tu dobrůdku. On se musí snažit, aby tu dobrůdku z toho dostal, takže je to zábava trošku na delší čas a hlavně má fakt něco jakoby na to kousání a ty první zoubky. A mám hroznou radost, že to přišlo v takovýhle krásný krémový stylový barvičce. A pak jsem vzala nějaký gumový kroužek. Tady toto je zase pro pejsky, aby mohli kousat, může to být taky zase na přetahování. No a další tady mám, a to jsem nemohla odolat, prostě jsem mu chtěla koupit jednu hračku nebo plyšáčka od nás, toho dostane už v autě, by měl si s čím hrát a je takovejhle malej roztomilej plyšáček. A má být pískací, ale prej to má pískat potichu, aby to bylo jako vyloženě pro ty pejsky a nás to neotravovalo, tak teďko zkusíme, jestli to teda píská potichu. Tak píská to asi úplně normálně, ale myslím si, že se mu to bude hrozně líbit. Mně se to líbí. A je to takový jako akorát pro toho menšího pejska. A poslední, tam by měl být Kong. A jestli máte pejska, tak Kong asi znáte. Jestli nemáte pejska, tak je to takový, vypadá tak hovínko teda za mě, ale já vám to ukážu. Je to vlastně taková tubička, do které můžete třeba dovnitř namatlat nějakou paštičku. A pejsek to z toho musí vylízat, takže z toho má zase větší jako delší zábavu. A mám hroznou radost, že je teda modrý, protože byly na výběr dvě barvy, ale myslím, že to tady toho jsem tam napsala. Tady ten teda je úplně mini. To je pro mini pejsky, ježišmarja. Pro psy do 2 kg. Tady to je úplně pro začátečníky pejsky. A vypadá to takhle. Vidíte, říkala jsem, že to vypadá jako hovínko. Ale zase do toho můžete schovat, tohle vypalím. Do toho můžete dovnitř schovat právě nějakou tu dobrůdku a ono to z toho jen tak nevypadne. Takže ten pejsek na to musí kousat nebo se s tím různě hrát a přijít na to, jak z toho dostat vlastně tu dobrůdku. A tady to mělo být určený, nebo je to určený vlastně pro štěňátka, takže je to super měkký a je to na ty první zoubky. No a teď se vrhnu na rozbalování vlastně té boudičky nebo té přepravky a potom tady musím trošku uklidit a vlastně udělat nějaký prostor pro pejska, protože tady ještě není úplně připravený. A zítra asi budu muset jít pro další objednávku do Alzy a tam mám nějaký misky a podložku pod misky a houbičku, myslím na ty misky a nějaké ještě další věci a to vám asi ukážu v nějakým dalším vlogu z toho, jak žijeme s pejskem už, protože si myslím, že ten vlog dneska ukončím tím právě, jak jedeme pro pejska, ještě vám ho ukážu. A jelikož to je už asi za hodinku a půl, tak já jdu makat. Ale ještě předtím vám ukážu tu přepravku, kterou rozbalím. Takže přepravku už mám sestavenou a vybrala jsem ji v tady té šedé barvě a měla ji vlastně ještě v tady té světlé barvě, ale já jsem chtěla určitě tady tu šedou kvůli údržbě. A teď vám ji ukážu trošku, takže vevnitř máte takhle takový ovčí rouno, bych tomu řekla, ale je to podložka a je to všechno pratelný, takže to dá vlastně vzít a to do pračky. Dole je to pogumovaný, takže vlastně, když se stane nějaká nehoda, tak se nic neděje. Tady máme vlastně jeden vstup nebo výstup a dá se takhle těma sucháčema vlastně připnout nahoru. Tady to má ještě vlastně, když to zapnete, tak na ten zip to má ještě takovýhle poutko a to, aby ten pejsek vlastně nemohl otevřít sám, takže to má ještě jištění. A teď jsem si všimla vlastně, že to má ještě z druhé strany takhle vlastně větší vles výles.
A to si myslím, že je super, že když jste vlastně doma nebo kdekoliv, tak to můžete otočit buď z jedné strany nebo z druhé strany podle toho, jak máte místo. A nebo taky v autě, když to budete chtít dát do kufru, tak to může vlastně mít tady takovýhle i větrání. Zase to má tady to poutko, vidíte, na ten zip, aby to ten pejsek nerozdělal. Vzadu je ještě takhle otvor, aby to hezky profukovalo, dejchalo. A tady nahoře, to je super právě pro ty štěňátka, což to můžete otevřít. Můžete takhle otevřít, vyndat nebo sundat tady ten přehoz. A můžu vlastně si s pejskem hrát i za jízdy a nemusím se o něj bát, že se mu něco stane. A je to skládací, jak jste viděli, jo, ještě tady vidíte, že vlastně z druhé strany to má taky ještě otvory. Je to skládací a tady je takováhle konstrukce, která se právě takhle jakoby za to, ještě za to zatáhnete, to má takový pérování, teď jednou rukou mi to nejde, zkusím to ještě druhou, ale zkusím to ještě pravou. Tady vlastně, když to takhle jakoby zatáhnete, jednou rukou to fakt nejde, je to těžký. Když to zatáhnete dolů, tak tady to sjede a vyndáte z toho tady tu nožičku a jde to vlastně z toho sklopí dolů, takže celou tady tu přepravku můžete složit, ale Ari bude mít vlastně doma asi jako pelíšek, aby na ní byl zvyklý. A ještě poslední věc, který té přepravce jsem chtěla říct, že si asi myslíte, že je to zbytečně velký na malý štěňátko, ale my to kupujeme schválně už pro většího psa a to proto, aby si tam vlastně mohl stoupnout a měl tam pohodlí, když v tom bude muset být třeba na cestování víc hodin, tak se v tom v pohodě postaví, otočí se a bude to mít fakt pohodlný. A ještě než pojedeme, tak já tady jdu teda trošku srovnat ten byt, hlavně musím uklidit Dantíkovi hračky, protože se bojím, že Ari by si s nima hrál a vytahal je, takže teď jdu tady trošku upravit ten koutek, který byl pro Dantíka, udělám z toho teď asi koutek pro pejska. Dantý, pro koho to je? No, kdo tam bude? Tam bude pejsek, viď? Kdo tam bude? Tam má zatím jenom hračku, viď? A pak tam bude? Tam bude pejsek? Já. Pes to tam bude, viď? Pes? Těšíš se, Dantí? Těšíš se, že bude pejsek? Není tam teď kape. A koho tam bude, jo? Takže už mám všechno připraveno a ještě než pojedeme, tak s váma chci sdílet můj dnešní outfit, ve kterém budu cestovat a je to takovýhle crop tričko, který jsem si koupila v Itálii a jestli jste viděli můj tricky haul, tak o tom to znáte i ty kalhoty a jsou strašně pohodlný a myslím si, že když půjdu mezi spoustu pejsků, tak na tom nebudou vůbec vidět chlupy, že to bude fajn a tady ten topík je teda strašně příjemný a myslím si, že mi sluší. Tak jo, tak my vyrážíme. Budeme mít za chvilku pejska? Jo? Šťastnej? Toto, ne. No, jdeme teďko pro pejska, viď? Tyhle. No, tohle stane se paní, viď? Jo. Tyhle. Sundáme obojek? Co? Sundáme obojek. Chci pojď prozkoumat. Silný? Silný? Pojď. Jo.